Tome, díky, že se dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, jasně, sadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralph tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sásce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralph se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Takže zdravím vás, dámy a páni, u ďalšieho dielu na hru Mafia Definitive Edition. A v podstate sa ospravedlňujem, ale týba viem, že čo sa stane, no neviem, čo sa stane v Kacana, pretože som Kacany od druhej polovice preskakoval, ale prvé polovice viem. Protože, opoviem to potom ďalej. Čau, Tome, čeká ťa veľký den, co? Už si ten závod niekdy videl? To přece videl každej. Salieri si od Morela nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musí mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí. Ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle, Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. OK. Protože jsem to už natáčal polovicu. Pardon, já si ještě prehodím. No jasné, mám to na stadnu, protože jsem... Já se nechcel srať s tím závodem. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Jo, toto je takáto garáž, já si zoberem si toto bonusové auto, které mám z predobjednávky. A dámy a páni, o druhé polovice to nevím, tie kaceny, protože jsem ich nesledoval, preskakoval jsem ich. A ten závod jsem si dal na snadnou, dal jsem si snadnou obťažnost kvůli tomu, že prostě som to chcel čo najrychlejšie dohrať, túto misiu, aby som to mohol už natočiť. Čiže v podstate teraz ideme hrať na klasickú obťažnosť, samozrejme, logicky. A potom zase na závode, neviem, či si to podľa toho, jak sa mi bude chceť, či to budem zvládať alebo nie, si to prehodíme na nižšiu, samozrejme budem hru hrať. Celú hru budem hrať na klasickú, až na tie závody, pretože tie závody mi prišli také úplne retardované. No ale to asi odbieham od tématu. No neodbieham od tématu, pretože hráme Mafiu, hráme Fairplay, pretože neodbieham od tématu. Ale... Sme na závodnej trati. Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralphův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. OK. Ráno sem všichni naběhnou.
celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Jo. Já vám potom povím, že kde jsem... Čo? Kde jsem skončil... v tom videu, v tom druhom, ktorom som natáčal predtým, ktoré sa mi nepodarilo natočiť. Čo, podarilo, natáčal som to, ale ty vole, nemal som zapnuté video, nakoniec som zistil. Vysvetlenie v tom videu, v tom minulom diele na začiatku, jo, takže. Keby ste sa pýtali, že čo sa stalo, prečo som to natáčal, prečo som si neudomil, že to je natáčam. Jestli tohle uvidí policajti, tak se budou vyptávat. No rozhodně, když tě chytěj. No pojme. Zkus si dovíct v jednom kuse, jo? Takže, od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý. Jo, je to debil. Slyšel jsem. Protože máme 2,5 minuty. A to, aby jsme došli k Bertonemu. Jo, myslím si, že to je v pohodě. Zatím. Samozrejme nesmieme rozflákať auto a nič také. Jo a dávať si pozor na cajtov. To asi... Piči. To asi... Normálka, že jo. Samozrejme sa... Nezabiť. To je tiež asi klasika. Tá hudbička je dobrá. Dobrá, veľmi dobrá. Hej. Auta sú niekedy retardované, oni vám proste nabehnú. Tak, tá hudbička je fakt dobrá. Na v klasickej mafii, ja to vždycky porovnám s klasickou mafiou, ale v klasickej mafii... Uhni čurák. V klasickej mafii nechodili policajti v tejto misii cez tmu, cez noc. Iba vtedy, keď sme išli na tú závodnú trať. Je to tady, máme hlášení o muži, ktorý projíždí príliš rýchle čínskou čtvrtí. Dobře, zapnete toho chlapa. Vypadá to, že sme ho stratili v čínskej čtvrtí. Jojo. Pokračujte v hledání. A tuto sú, čiže to je dosť retardované, ale tak... Okej, vtedy sme to chápali, pretože to bolo na čas, aj teraz to je na čas. Ale tady sme to... Ale teraz neviem, prečo to tam dali, že proste sú tí policajti mnozí, neviem, proste je to... Je to úplne podľa mňa skoro iné, než... Samozrejme, sú tam tie misie podobné, ako v klasické mafii, ale túto sú trošičku... Trošičku sa mi zdá, že o dosť pozmenené. No, sami uvidíte. Samozrejme, teraz to bude rovnako, ako to je volá v klasické mafii. A potom to bude... Potom to bude úplne iná. Tommy Angel. Lucas Burton. Není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počít. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Jasně. Jasně, Vinci. Jdem na to. Tak. Teraz si hovoríte 2 minuty 10 sekund. To je super. Ale pozrite sa, čo je pod tým. Jo, úplná sračka, ja vím. Je tu úplná mrtkovina. Jo, teraz to už nestíham, takže musím to zase reštartovať.
Teraz to už nestiam, lebo som to proste otočil. To je presne na stotiny, na sekundy spravené, že proste musíš na sekundu dojsť do toho okruhu, lebo si potom prdeli, jo. Musíš to úplne krásne prejsť. Bez šmiku, bez všetkého. No, samozrejme musíš dávať pozor na tú chujovinu, čo je pod tým časom. Ale tak to myslím, že není taký problém. To trošku som podcenil, jo, tým časom. Som myslel, že za 2 minúty 10 sekúnd to dám. Ale hovno, zlaté rybko. Překvapení nebude. Jak sa hovorí. Uhní. Toto to rozbehneme dole kopečkom. Teraz pustíme, aby sme si mohli naondiať. A teraz to rozbehneme. Tak. 50 sekúnd? No, tak to ja myslím, že to je podsa na pohodku teraz. Chcem to, že ho zakriknúť zase. Tak. Jak ďaleko ešte? Tak. Jo, teraz to už je pohoda. Teraz sme to stihli časovo. Super. Na prvý pokus na let's play. To som strašne mŕte rád, dáme pani. Pretože ty vole, kebyže to nenatáčam na let's play. Tak, keď som to natáčal prvýkrát na let's play, tak to bol úplne na piču, to som nedával. Ale teraz som to dal na prvý pokus. Takže ja myslím, že to je asi sila zvyku. Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Jo, ale teda to neviem, ako ďalej sú tie kacény, jo, takže teraz si pozrieme prvú kacénu, ktorú som nevidel. Jo, to je tá kacéna, ktorú som už nevidel. Sám vylezl z hajzlu a ja sa modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemluval fízlík? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Dome. Můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník, včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi, zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome. Závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Tak snad to dám na prvý pokus, teda, ty vole. Pretože som to na klasickú obťažnosť nedával, tento závod. Jo, preto som si to prepol, lebo nechcem sa s tým mrdať na vo screenu, keď to môžem sa s tým mrdať na let's play, jo. Martin Lichtenberg si odskočil z medzinárodního mistrovství, aby sa dnes mohol utkať s námi.
A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Thomas! Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Jasné, Ralfe. Řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Bum, bum, bum. Jdeme na to. Závod! Závod! A jinak to je pěkný ten závod, mě se páčí. On je úplně retardovaný, snažím. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favory... Sakra! Co to? Je čurák. Kdo pokoří hlavnou první zákruhu okruhu Lost Heaven? Všichni se derou před. Máme tu první kolize. Co to? Se nedá je tak. Bohem! No, vidíte to. Vidíte to, dámy a páni, úplně to nedávám, ten závod. Ten závod není ľahký, jo. Pre mňa není ľahký. Pre tých, ktorí tyhle majú 3000 krát dohrať tú mafiu, myslím si, že ten závod je úplne easy, ale pre mňa, ktorý som 2-krát alebo 3-krát dohral mafiu, tyhle není úplne moc easy. Závodníci sa řadí na startu, všichni sú nachystaní. No dáme ešte jeden alebo dva pokusy v tomto klasickom a potom to prepnem na nižšiu obťažnosť, aby sme to nepielili dlho. Čo? A zrovna keď to dám na klasickú, tak to bude super. To zatáčanie to je také retardované na klasické obťažnosti. Tá simulácia. To je simulácia, no? Tohle byl tvrdý čest. Nám nepůjde o nic vážného. 11. pozícia. Lichtenbergu konec závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Jasné. Jsme 9. čož je zatím super. Stefane! Uhni! Uhni! Ty smrtí mrtka! On! Osmá pozícia, jo, docela sa dostávame dopredu zatiaľ. Čože? Ja som takto nabúral úplne jak retardovaný. No tak dobre, ja to prepínam na nižšiu obťažnosť a to jebem, ja to s tým nechcem srať. To, pardon, ale ty vole, fakt na to. Uni. Prepínam. Hra. Dáme si ľahkú, ty vole, budeme jak retardí. Pardon, že to prepínam fakt, ale je to... Fakt ma to nebaví, ty vole, keď je to takto retardované. Čiže sa mi menej retardované, ale... Pre mňa to ma ťažké, no. Celú hru budem hrať samozrejme v klasické, ale tak to nie. Do hajzlu! Ty hajzle! Hneď ak dokončím ten závod, tak to prepínam, jo. Šiesta pozícia, jasné, super. Ó, tak som. Vni. Dobre. Samozrejme, môžete sa mi vysmiať, že to hrám ty vole na ľahkú obťažnosť teraz cez ten závod, ale ten závod teda hrám na ľahkú obťažnosť a ty vole... Nepoviem vyskúšať si to sami, lebo s ty vole poznám, viem, že sú väčší odborníci na mafiu než ja. Ja som od skôr odborník na mafiu dvojku, ty vole. Ale tak... Ten závod len si odkrútime na takúto a potom to pôjdeme. Samozrejme, zase klasickú, sa nemusíte báť, že si to takto uľahčím, že potom to už neprpnem. Ne, vôbec. Tu som úplná nula, kebyže to hrám na snadnú celú hru.
jasné, všetci čakajú na moju chybu. Na to, že zase si uvedomím, že to ja natáčam a kecam si tu sám pre seba, ty vole. Aj keď kecam si tu sám pre seba, aj keď natáčam, ale... Keď sa aspoň do videa, tak sa môžem vyhovoriť. Tak, kokoti. Ja som počul Tomášek, to mi Angelo. Tomáček povedal, Nováček. Jasné. Ako napríklad ja, že jo. Úplne vyrovnaný, ty kokos, mám náskok jak prasa. Vyrovnaný. Vyrovnaný je, ty kokos, vyrovnaný. A inak v klasickej mafii neboli 3 okruhy, tuším, ale boli až 5, sa mi zdá. Neviem, ja si to nepamätám teraz, ale... Boli tuším viac než 3, nebolo ich 3 len. Čo, môžete si hovoriť, že som úplný retard. Čo to neviem. Ale neviem to fakt, neviem. Ale ten remake vás zatiaľ fakt strašne moc baví a musím povedať, že ten remake sa im fakt zatiaľ podaril. Samozrejme, môže sa to dosrať niekde polovici hry a začne to byť úplná mŕtka. Ale zatiaľ to hovorím na prvú polovicu. No, ešte sme tu dokončili prvú polovicu hry, ale... A sa povedať, že áno, dobre, prvá polovica zatiaľ super. Super. Jo, ďalej sa uvidí, že ak to bude. Ten závod máme hotový, dáme a páni. Ja si to, viete čo, ja si to pred koncom krate prepnem na tú onu. Nie! Nie! Nie, tak to neprehrám. Tak to neprehrám. Lol, to je kokot. Kážem. Ten kokot, on sa tam zničil. No. Teraz to... Nie, ešte to budem prepínať, ešte nie. Až teraz to prepnem. Teraz to prepnem. Hra. Tyle, ne. Tak, hotovo. Tuto kacenu som tiež nevidel som žiadnu už vlastne. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Viděla se do posledního dola. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chvasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít.
Gratuluju, hrdinu. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Jasně, no. Tak, Sáro, čo hovoríš? Paulí a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel. Ne, ještě ne. Vincenzo? Přirozenej závodník, Tome. Neviděl jsi někde Paulího vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanolo jsem v životě neviděl. Okej. Dobré. Tak, trebárs, pokecáme s týmto, Ráfikom. Ráfiku, věš, že je Pauli? Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Pauliho? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To jsem počul už. Jo, Tome, díky. Jsem počul už od někoho jiného. Hello? Frenku? Pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Frenku. Najdu ho. Jasné, Frenku. Díky, Frenku. Měj se. Máme sám a kdo je tam vzadu? Mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Jo, Paulino. Dobré, ten nás těbe vědět. Skvělá jízda, Tome. Tyjo, toto je jinak nové. Tu musíme hledat toho Paulího prostě a musíme ho potom odvést domů. To je nové v té mafii. Tento fair play, myslím. Což je pěkné. Mně se to páčí, jako. Super. Zpestreně ještě nakonec. Samozřejmě, tuto nebude to, jak pojedeme za tým, za Lukášom. Jasné, tuto nebylo, jakože jsme šli za tým Lukášom na konci, ale tuto je toto. Takže je to v podstatě vyměněné za Lukáša, no. A tak Lukáš je podle mě vždycky vedlejší bol. A keď rád jsem plnil jeho misi, ale... Práva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Je ta rozbitá flaška? Nastupíme si do auta a zaneseme ťa domov, chlape, lebo si ožratý, jak zákon káže. Poď. To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem... Tenhle chlap umí řídit do Nesaliery. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje...
Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. To je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejď domů za... Prohlášení, že v Malé Itálii někdo porušuje povolenou rychlost. Jsou čuráci. Pro nás sledujte ho a zatkněte. Dostaňte ho za mříže. O čem jsem to mluvil? Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Čo? Really? Really? Are you fucking real? Na poslednou chvíli ma chytili? No to si robíš prdel. To se ti vážně povedlo, Tome. Celý to závodění. Já vím. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit Don Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejď domů za... Za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Možná ti dáme si cestu, peciu. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím, měl bych tě vzít domů. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Ano, já jsem tě odvezl domů. Možná to je dobrý nápad. Jo, ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře. To by sme mali, dámy a páni. Kapitola Fairplay je hotová. Teraz nás to hodí samozrejme späť do menu, pretože som to musel hrať odznova. A máme tu Sáru, ktorá je ďalšia kapitola, ktorú dáme na budúce. No a zatiaľ, dámy a páni, adios amigos.